Хамбург и Гамбург. Thank you.
ровно. Ripetici. Ale že máš tam obráncu a ty jdeš dopredu. Ostan tam stát. Ale že vidíš, že vás ti ostečoval. Kdyby jsi tam ostal, nic se nestane. Znáš, že do piče dopredu. Tak by ostal, stát nic a nestane. Na čo vybral? Ježi! To se jí može. Jsi viděl? Tak to co, bránu odstrali? Bránu, on tam aj nohu nedal. A ten zase ho dopil, tak to... Ten už tady šel do lopty a nahrál to do šupera, on ho tyčil do lopty. Nevím, nic ale. Ježiš. Sam, na zemi.
A mi njemu ne pobeži sam. Veš. Všetko to zdrav. Áno, všetko proti všetko.